Jmenuji se Petr Pavel a kandiduji na prezidenta České republiky. Vzpomenete si na svoji první práci a kolik jste v ní bral? No, moje první opravdu těžká fyzická práce byla v době, kdy jsem byl na gymnáziu. A já jsem byl na gymnáziu v Opavě a jezdili jsme na brigádu tehdy do Vítkovických železáren, což byla mimořádně těžká práce, mimořádně špinavá práce, ale dostal jsem za jednu směnu tolik, kolik jsem měl ve škole za celý měsíc. Takže za nějakých 8,5 hodiny těžké práce jsem měl 130 korun. Znáte zaručený lék na kocovinu? Nedostat se do ní. Přestěhoval byste se vy i s rodinou do Lán nebo na Hrad? Já bych ze všeho nejradši bydlel doma, protože tam se cítím dobře. V Lánech bych bydlet asi nechtěl, ale pokud jde o Hrad, tak myslím si, že v některých situacích je užitečné, když tam člověk může aspoň přespat, protože pokud skončí pozdě večer a začíná druhý den brzo ráno, tak to ježdění mimo Prahu, kde bydlím, už by asi bylo trošku těžké.